No. Vážení učitelé, milí spolužáci, dnes konečně přišel dlouho očekávaný a toužebně vybízený poslední školní den. Ale pro nás deváťáky má tento den i jiný význam, než že pouze dostaneme vysvědčení. Neboť až se vrátíme zpátky do tříd, bude to naposledy, kdy zasedneme do lavic jako žáci této školy. Celý měsíc se v nás mísily různé pocity, od těch radostných už jen 20 dní, přes ty smutné kvůli známkám, až po ty nostalgické, kdy se vám vybaví náš první den ve škole. Všichni jsme byli tehdy malí školáci s velkými batůžky na zádech, zcela nadšení z nového dobrodružství a se sny, že budeme kosmonauti, princezny nebo sportovci. Jak šel čas, rostli jsme, učili se číst, psát a počítat. Naše třída se rozpadla a my se spojili s jinou. Různí žáci přicházeli a odcházeli. Zažili jsme spousty výletů, přežili přijímací zkoušky i jiné testy a potom všem tu dnes stojíme v konečné podobě jako 9. A. A i když jsme nebyli zrovna úžasný kolektiv a bylo mezi námi spoustu hádek a neshod, najdou se i příjemné chvíle, na které budeme rádi vzpomínat. Za vše, co víme a známe, vděčíme našim učitelům a proto bychom jim chtěli poděkovat. Paní učitelko Mohlová, díky vám poznáme větu hlavní a vedlejší, pochopili jsme podstatu sarkazmu, objevili krásu slohu a kouzla literatury. Pane učiteli Macháči, děkujeme vám za ty nejlepší hodiny matematiky a ačkoliv jste to s námi neměl lehké, určitě jste se s námi hodně nasmál, ale taky jste si občas klepal na čelo a rozdychával naše nechápavé pohledy. Děkujeme panu učiteli Celskému, že dokážeme rozeznat prase od orla, víme, k čemu je mozek a někteří z nás ho dokonce i používají. Paní učitelko Holenková, děkujeme, že jste nás provedla základy chemie a při pokusech jste riskovala svůj život i život třídní knihy, abyste nám předvedla, že chemie je zábava. Děkujeme paní učitelko Lagarová a Hříhová, že jste nám předvedli různé podoby angličtiny a že jsme si v Anglii dokázali nejkoupit své. Paní učitelko Vašková a pane učiteli Richter, děkujeme vám za to, že víme, jak vypočítat hydrostatický tlak, proč je duha barevná a proč nestrkat prsty do zásku. Celým světem nás provedla paní učitelka Sikorova a ukázala nám, že i když jsme každé jiné národnosti, máme toho hodně společného. Díky paní učitelce Štucové jsme se skoro reálně ocitli v minulosti a bojovali po boku československých vojáků na frontách druhé světové války. Paní učitelka Dřinova a Remiášová, vám čas nás děčí za to, že jste nás naučili novému písmu a gavarit po-rusky. Další část větší paní učitelce Strostlíkové a Chasákové za naučení nových základů řečí našich německých sousedů. Tak danke schön. To, jak zapnout počítač a tvořit v různých programech, nás naučil pan učitel Lokaj. Dík patří i panu učiteli Hudkovi a paní učitelce Horákové, kteří dokázali snášet náš zpěv a nepleteme si Janáčka se smetanou. Největší díky a uznání ale patří našemu třídnímu učiteli Davidu Řáčkovi, který byl pro nás vždycky oporou, snažil se nás podržet a i když jsme mu to moc neulehčovali, měl nás rád a v jeho očích jsme nadále zůstali popánci. A dnes je nám líto a chceme se všem učitelům omluvit, že jsme nebyli zrovna ukázkoví žáci a přesto jste to nevzdali. Snažili jste se nás naučit novým věcem a dali jste nám dobré rady do života a za to vám velmi děkujeme a ceníme si toho. A teď už nám nezbývá nic jiného, než vkročit do nové etapy našeho života. Dovolte, abychom se tímto mohli rozloučit slovy našeho třídního. Jsme rádi, že jsme tady mohli být, ale ještě radši, že odcházíme.